Mého dnešního hosta není třeba dlouze představovat. Možná vám budou stačit indicie. Lední hokej, rodák z Kralup, čtyřnásobný mistr světa, olympijský vítěz a myslím, že už vás napadá jedno jméno a to je Martin Procházka. Je to kralupský rodák a proto ho máme u nás v Kralupské televizi. Ahoj Martine. Ahoj. Já tě vítám ve studiu. A prozraď nám, co dělá Martin Procházka teď aktuálně. Co je, jak vypadá tvůj den? Jak vypadalo tvoje dnešní ráno, než jsi přijel do studia? Úplně normálně, my jsme byli domluvený spolu, že se uvidíme, takže jsem stál úplně normálně. Ne, teďka už jsem skončil hrát hokej, aktivní kariéru jsem zabalil a... Kdy přesně jsi to zabalil? Loni vlastně na jaře, pak jsem se dal chvilku na to tancování a teď samozřejmě přemýšlím, mám pár projektů rozjetých, uvidím, svičnu se týká sportovních, takže uvidím, co se z toho povede a co se bude dál. O tom se budeme ještě bavit konkrétněji. Co tě přinutilo skončit s tou profesionální kariérou hokejisty? Co bylo takovým největším impulzem? Já jsem skončil vlastně úplně normálně. Já jsem hlavně ze zdravotních důvodů. Já jsem zkoušel hrát ještě rok v Německu po takovým trošku horším konci nakladně, kde jsem se nedohodnul na další smlouvě a byly tam takový potom nepříjemný kroky ať z mojí strany nebo z oddílu. Tak jsem pak zkusil hrát ještě v Německu rok, ale tam už to taky nebylo nějak jakoby, takový, podle mých představ, byla to nižší soutěž. Takže na základě té kombinace jsem vlastně toho nechal už a myslím si, že ve 40 letech je ideální čas toho zabalit a začít se u toho sportu angažovat dál, ale trošku v jiný pozici. Mm-hmm. Hokový fanoušci, já myslím, že nejen ti, určitě pamatují na mistrovství světa ve Vídni, kde si vlastně 19 vteřin před koncem třetí třetiny vstřelil ten vítězný gol Kanaďanům. A jak jsi sundal ty rukavice a tam byly vidět hrozně moc emoce. Bylo něco, co by překonalo, myslím, v tom hokejovém světě tento pocit? Já to beru takhle. Já, samozřejmě ty emoce tam byly obrovský. Já myslím, že to bylo díky tomu, že myslím, že každýho malýho kluka snem je, když se povede někomu vyhrát mistrovství světa, dostane zlatou medaili. A mně se povedlo i to, je vlastně jako dát ten, dá se říct, jakoby to rozhodující gól, ale myslím, že to byl takový ten můj sen, nebo když jsem o tom sněl, jakoby, kdyby se mi tohle to jednou povedlo a to se mi právě povedlo tady. A myslím, že ty emoce právě vznikly tady z toho. Ty jsi tam pak seděl potom na té levici takhle. No, já jsem se bál jít na led. Já už jsem se bál jít na led, protože trenér Bukač nás tam chtěl poslat znova na ten led a já vím, že jsem mu odpovídal, že ne, že už jako nepůjdu, že se bojím, jako, že bych tam něco nějakou chybu, takže jsme zůstali s Patýzem na stříhejce a vím, že pak se mě to plno lidí ptalo, jako, co se odvíjelo a říkám, že nevím, že prostě jsem měl obrovský strach, aby to tak dopadlo. Uh-huh. A taky euforie asi obrovská. No, tak si říkám, je to prostě, byl to takový můj sen, jakoby, kdyby se mi tady to povedlo a to se mi splnilo tam. A co tví spoluhráči po tomhle zápase? No, samozřejmě bylo to úžasný, tak že my jsme, pro nás to bylo nečekaná tady ta zlatá medaile, my jsme to nikdy, bylo to pro nás poprvé, my jsme byli mladí tam kluci, takže to, ta oslava, to nadšení byla fakt úžasná. Tak před 15 lety Nagano, další velký úspěch, jak vzpomínáš na toto? Asi si tě ptali už nesčetněkrát. Nagano to zase už bylo trošku něco jiného, samozřejmě my jsme tam jeli, si myslím, že udělaný tým pod Ivanem Hlinkou, hodně hráčů z Evropy, když já jsem první rokem zkoušel NHL, ale pořád jsem se počítal do Evropanů a on udělal ten tým trošku jinak, než byly všechny hvězdy z Ruska, z Ameriky a z Kanady, kde byly ty největší hvězdy a Ivan Hlinka si myslím, že to udělal trošku chytře, že on prostě udělal ten tým tak, aby je stmel dohromady. A vsadil samozřejmě trošku rizikově, vsadil na to, aby ty hráči byli takovýhle a nemuseli to být úplně ty největší hvězdy. A udělal tam výbornou partu během 3 dnů, prostě jsem si, že to dal dokupy a vzpomínám na to samozřejmě, po tomto finále bylo úžasný, že jo, ale já si myslím, že jsme tam celý ten turnaj, tu olympiádu, jsme hráli výborně a postupem jsme právě stoupali a ty lidi to tady oceňovali. A jaký byl Ivan Hlinka jako trenér? Tak to si myslím, že vůbec se nedá ani komentovat. Já ho beru jako úžasného člověka, samozřejmě jako trenéra, který mě se ani líbilo to, že on ctil dvě věci. On moc se do toho nešťoural, nešel moc do taktiky, on věděl prostě, co po těch hráčích chce, nastolil jednu taktiku, kterou prostě všichni hráči museli plnit. No a to si myslím, že se mu povedlo, ať to bylo na mistrovství světa nebo na olympiádě. A druhou věc se mi na něm vždycky hrozně líbilo, že když jsme udělali nějaký úspěch nebo vyhráli tu olympiádu, tak on vždycky říkal, no hoši dobrý, no, ale hlavně se z toho neposerte.
Takže to byly tak dvě hezké věci, které on prostě do nás tlačil a tak si myslím, že nás to naučil. Myslím, že unikly nám trošku detaily z vašeho letu, když jste se vraceli z olympiády. Můžeš nám třeba trochu jako osvětlit, jak ten let probíhal. Ty detaily neunikly jenom vám, ale i nám. Ne, tak ta cesta byla dlouhá. Samozřejmě jsme letěli, já vím, že nějaký 22 hodin, měli jsme dvě mezipřistání. Byli jsme unavený, že jo, bylo tam toho dost, takže myslím, že to byla kombinace únavy a samozřejmě alkoholu, protože tak vždycky po té oslavě to tak bývá, že se nějaký to pivko dá. Ale tam bylo hezký to, že potom Jovan Hlinka vlastně jakoby svolal ten tým asi 3 hodiny před přistáním, když už jsme se blížili k Praze, tak svolal tým do takové místnosti jenom hráče. A myslím, že tam byla Katka Neumannová, ale nejsem si už jistý, ale svolal je tam a tam samozřejmě se trošku přitvrdilo, tam se šlo do panáku, do takových věcí. Takže tam to bylo náročné a to si pamatuju já ještě, takže asi půl hodiny nebo hodin před přistáním už tam přišli tady ty nějaký ten asistent toho kapitána a říkal, hele, bylo by dobrý už tý sednout, protože takhle s tím nemůžeme přistát, s tím letadlem, takhle to prostě jako nepůjde. Protože samozřejmě tam se skákalo, že jo, stahovalo se. Takže bylo to hezký, ale myslím, že to tomu patřilo a že si myslím, že ty lidi, co tady na nás čekali, tak to tak brali. Čekalo na vás hodně fanoušků tenkrát. Neuvěřitelný. Samozřejmě se to věděli, co se tady děje a už když se pak ten úspěch se povedl, tak jsme věděli, že to tady bude úžasný. A já co vím, tak některý hráči, jakoby, protože hráli v NHL, tak chtěli letět odtamtať rovnou domů. Teda ne domů, právě do Kanady a do Ameriky. A vím, že jsme pak některý přemluvili, že jsme, jako jste se zbláznili, jako přece musíme nejdřív jeden den jít domů, takže se narychlo dělalo letadlo, narychlo se dělali věci, aby jsme letěli celý tým na zpátek. A pak, když to tady viděli, tak si myslím, že byli z toho nadšený. Já myslím, že někteří to i brečeli, když to viděli. To je krásný. Načal jsi vlastně i účast v NHL. Ty jsi hrál, pokud se nemýlím, i vlastně ve Skandinávii, v Rusku. Když to porovnáš, co pro tebe bylo nejpřínosnější? Čeho si nejvíce vážíš? Tak já to beru asi jako, že pro mě nejlepší zkušenost byla začátku, ta první úplně ve Švédsku. Kde jsem měl, myslím si, že s Patýzem a s Otou vyvedou výbornou sezónu, my jsme hráli za IK Stockholm a bylo takový to první angažmá zahraniční. Tam jsme se naučili takový to úplně to první, že jo, nebyli jsme vyukaný, jsme byli právě a postupně jsme se naučili vlastně, jak to vůbec chodí v těch jiných chodích ve světě. To si myslím, že nám hodně dalo a pak jsme se už s klukama různě, tak Otavy voda ne, ale já s Patýzem se pak různě vždycky někam rozprskli do jiných států a to. Zkoušeli jsme tu NHL, tam je krásná zkušenost, ale v té době pro nás Patýcem to trošku bylo těžké v tom, že se ještě hrál ten klasický kanadský styl, kde to prostě bylo hodně takový to, hodně se to řezalo, hodně se to mydlilo, pralo. A to jsme, ani si myslím, ani já, ani Patýc nebyli ty typy, takže NHL nám prostě jako asi nebyla dána v té chvíli, ale o to si myslím, že jsme měli ty úspěchy v Evropě. Když vzpomeneš právě na Patera Vejvoda, Procházka, Blue Line, máš někdy takový jako pocit, že by si se chtěl do toho vrátit, nebo využijete toho někdy s klukama, že si to zahrát společně? To byla nádherná doba. Tak nám samozřejmě, že jsme byli mladoučky, ale my jsme spolu trávili to plno času mimo ten let. Takže my jsme, jak se motali na ledě, tak jsme se pomotali po tréninkách a to. Čekaj, jak to myslíš motali? Motali, no tak chodili jsme si zahrát kulečník a tak prostě jsme pořád ten čas trávili spolu a proto jsme asi byli potom takový to, že jsme o sobě viděli opravdu i na tom ledě. Ono to je takový, ono to divně zní, ale ono jako když ten čas hodně takhle ty hráči trávit pohromadě, tak potom si samozřejmě mnohem víc důvěřují, vědí o sobě víc a je to takový přinější, takže my jsme v té době opravdu, my jsme spolu jezdili na dovolení, že jo, na Macháč s klukama, ale v té době prostě no, byli jsme mladí, dělali jsme si, co jsme chtěli, no. A zůstalo to přátelství do dneška? Tak Ota zůstal v 97. Myslím, že zůstal ve Švédsku žít. Takže s ním se vídáme jenom občas, no a s Patýzem samozřejmě jsem hrál donedávna, než jsem to zabalil. A tak je to pořád stejný, myslím si, tady ty úrovni. No. Kromě Kladna, ty jsi hrál vlastně v České extralize i ve Vsetínu. A tam jsi taky dosáhl docela dost úspěchu, myslím. Tam to bylo hezký, no. Který tým ti více, nebo které místo ti více přirostlo k srdci? No, tak samozřejmě, že Kladno, že jo, tak tam jsem odešel v nějaký 5., 6. třídě do nějakých žáků, ale v tom Vsetínu se vrátím v Vsetínu, tam to bylo úžasný v tom, že tam jsme se sešli v té době zrovna právě, to byl ten rok 98. Tak jsme se sešli, podle mě výborní hráči tam, jak Jirka Dopita, Roman Čechmánek, Brance a to a udělal se výborný tým, kde samozřejmě jsme byli na Moravě, kde to bylo náročný. A takže každý zápas, každý úspěch se musel částečně oslavit a
Takže to bylo náročný, ale povedlo se nám tam ten titul vyhrát a v druhém zase jsme byli druhý, takže si myslím, že to byly hezký dva roky. No, tam. Takže jsi poznal i část moravských sklípků? No, to jsem, jak i dalších alkoholů. Tak. A myslím, že ty jsi milovník vína, pokud vím tedy. To já jsem to naučil tam teprve. A neuvažuješ třeba o otevření nějakého sklípku tady ve středních Čechách? Ne, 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 já jsem si, že tady toho je teďka tolik, že to vůbec nemá žádnou perspektivu, ale tak samozřejmě k vínu mám hezký vztah, protože jsem se to naučil postupem času tam a je to, myslím si, že to je hezká věc. No. A my se vrátíme do Kralup. Zaslechla jsem, že by si rád zasáhl do kralupského hokeje. Jakým způsobem by to mělo být? Co plánuješ? Tak já nevím, jestli zasáh nebo ne, ale tak já jsem před dvěma rokama říkal, když jsem tady byl pozván jednou, tak jsem říkal, že až skončím, takže úplně až skončím aktivní kariéru, takže bych chtěl se sem do těch klubů vrátit a zkusit to tady trošku pozvednout, nebo ne pozvednout, ale vůbec se k tomu začít nějak věnovat. A je fakt, že tady ta doba k tomu došla, probíhají nějaké jednání, probíhají nějaké informativní kolečka, takže uvidíme, co z toho vznikne. A vůbec jaký možnosti budou, jestli se to vůbec jako dá s tím dělat nebo ne, protože pokud vím, tak teďka momentálně klubský hokej na tom není nějak extra moc dobře, takže hrajou nějaký krajský přebor a děti nemají skoro vůbec žádnou mládežnickou základnu, nemají s kým hrát, takže vůbec asi celkovou nějakou etapu tady nastavit, jestli se to dá zvednout ten modem. A nějaká tvoje vize, pokud by tady byly samozřejmě finanční prostředky a tak dále, by byla jaká, dejme tomu v nějakým třeba pětiletým horizontu? Tak vize právě nějaká taková, že samozřejmě, že každý oddíl musí mít A tým, takže samozřejmě trošičku pozvednout jak A tým, tak samozřejmě udělat tu mládežnickou základnu tady. Měla by to být za nějakých, do nějakých 2-3 let to postupně, nebo během jednoho roku to stabilizovat a pak do nějakých 2-3 až 5 let tomu nastavit nějakou vyšší úroveň s tím, že samozřejmě, kdyby se to povedlo, tak do budoucna udělat samozřejmě nějakou farmu, nějakému extraligovému týmu, a protože ideální lokalita, že Kralupy je blízko Prahy, blízko Kladna, blízko jakýchkoliv měst, takže uvidíme, co se s tím povede. Říkám, pracuje se na tom, ale ještě je brzo. No, myslím, že by Kralupy určitě ocenili tu účast tvoji a aktivitu. A co je na to potřeba? Co si myslíš, že teď jakoby je nejvíce potřeba pro to, aby to prošlo, aby to vyšlo? Tak potřeba se asi dát dohromady, sednout si s pár lidma, kteří tady o tom rozhodují. Samozřejmě, jak město je důležité, protože to do toho myslím si, že hodně mluví, patří mu městský stadion, že jo? Takže co já vím, co mám informace, tak se o zimách starají výborně, teď ho chtějí znovu ještě zlepšovat, což jsou ideální podmínky pro to, a teď jde o to samozřejmě, že jo, domluvit se s pár lidma tady, teda, jak říkám, který o tom rozhodují, samozřejmě, že bude záležit o sponzorech, o tom, jak tady lidi se k tomu nakloní, vůbec tomu regionu, jestli mají zájem to tady ten sport pozvednout, protože co já teda vím, tak fotbal nefunguje, hokej nefunguje, samozřejmě plno asi jiných sportů, jo, tak to, o to jsem se moc nepátral, ale tady ty dva základní sporty, co si myslím, že jsou v naší republice hlavní, tak si myslím, že ty tady moc neklapou, takže uvidíme, jestli to poje nebo ne. Tak to my se budeme určitě na to těšit. Já se vrátím ještě zpátky do tvého dětství, mluvili jsme tady o dětech a o hokeji. V kolika letech jsi stál poprvé na ledě a kdo tě přivedl k hokeji? To já myslím, že to bylo někdy mezi 5. a 6. rokem, když jsem začal, že to tady ještě, že nebyla krytá hala, byla tam ještě vedle té hlavní plochy, byla taková, to mi říkali, taková, no to bylo, mělo to mantinely, ale nemělo to parametry bez tý, no taková nějaká, tak nějaká plocha, tam jsme chodili jako malinký úplně trénovat, protože táta mě tam odvedl a říkal, zkusíme to tady to a postupem času právě to bylo ideální, myslím, že pan Maška s Otou Pátkem, že mě trénovali v té době a pak jsme šli až do nějaký té 5. třídy, kde jsem potom ušel 6. nakladnu, takže já to vzpomínám hrozně rád, že jsme si chodili dívat na Ačko, že tady to fungovalo všechno a ty děti měly kam chodit, myslím, že tady byly ty základny výborný, tak uvidíme, jestli se tomu něco přiblížíme teďka. No. A záhy ty si vlastně potom se přestěhoval tedy jenom jakoby hokejově do Kladna? Hokejově na Kladno, no. Já jsem tu 6. třídu jsem začal jít na Kladno vlastně vlakem 6., 7., 8. A pak jsem tam zůstal na tu sportovní pod Otou Černým, ale to všechno šlo mimo, to jenom hokej jsme dělali, nic jiného. A když vidíš třeba dneska Kladno v playoff, nemáš chuť nasadit brusla i tím pomoct? No, nemám, ale není to tak, ne, že bych neměl, že bych nějak zatrpěl, to ne, ale já už to beru tak, že opravdu jakoby ta kariéra skončila, člověk už je starý, myslím si, že na to, i když Jardák hraje finál, že obrovský úspěchy, ale to je od každého individuální, takže si myslím, že u mě prostě těch 40 let je ideální skončit.
A přejít na tanec. No to jo. Pro mě to bylo velkým překvapením, vidíte, na tanečním. Pro mě taky. Při tím na tanečním parketu. Ale myslím, že jsi příjemně překvapil mnohé z nás. A co tě dala účast ve Stardance? No, tak co mě dala účast ve Stardance? Musím říct, že trošku jsem se naučil tancovat, protože já neumím vůbec, opravdu totální kopyto, který prostě vůbec neumím. Taneční jsem nebyl, neuměl jsem. Totální, myslím si, že takhle, jak to můžu říct znovu, kopyto nebo dřevo, prostě taneční jsem nebyl, ale já jsem tu nabídku dostal, protože jsem vlastně skončil tu aktivní kariéru a je fakt, že jsem ji dvakrát, třikrát odmít, pak teprve jsem se teda domluvil, že si to zkusím, že to prostě, protože mi bylo řečeno, není to jenom o tanci, je to takový trošku jakoby i o sympatích lidí a takový. Takže jsem byl v pohodě, říkal jsem, tak dobrý, tak nebudu první, poslední, kdo vypadne ve druhém kole, protože do druhého kola jsme museli jít, ve druhém kole vyřazovali. Ale postupem času prostě jsem se k tomu dostával víc a víc. Myslím, že jsem měl výbornou partnerku taneční, která prostě to se mnou myslela dobře a taky neměla žádný přehnaný cíle. Takže pak se nám to postupně začalo takhle dařit, no ale ne, asi nejsem jistý, jestli to hodnocení bylo takhle, jak to mělo být. Byli jsme ve finále, je to obrovský úspěch pro mě, ale skončil se jako ale nic si z toho nedělám. Prostě opravdu umím občas to představení nebo to vystoupení, co mám nacvičený, to umím, ale jinak s tancem to nemá nic společného. A jaký tanec byl pro tebe nejhezčí, nejoblíbenější, co se ti nejlépe tančilo? Tak samozřejmě byly to tance ty standardní, jo. Vůbec do nějaký ty latiny. Já do té doby jsem ji nevěděl, jestli to takhle přesně je, nebo nemenuje se takhle, ale ty standardní tance byly výborný, myslím si, že protože bylo taková ta noblesa, hezky člověk byl v tom fraku, hezky pěkně to, hezky narovnaný stál. No. Takže tady z těch, a mě jako nejoblíbenější potom se zdál jako jeden z nejtěžších, ale mně se hrozně líbilo tango. Mm-hmm. Hezký, rytmický, jsme měli hezkou muziku a dokonce i teďka, když je občas jezdím na nějaké vystoupení a to, tak jsem si dokonce i já vydupal, že když nějaký tanec, tak tango tam sebe. Takže v tanci pořád pokračuješ, tak to je hezká zpráva. Tak je to taky já bych neřekl v tom tanci, v tom vystoupení. Já umím opravdu akorát to vystoupení. Já nic jiného neumím. Dobře, a moje poslední otázka bude, jestli se zúčastníš vlastně letos sportovce roku v Králpech nad Vltavou, toho gala večeru, který bude vlastně za týden. No, zúčastním se, dostal jsem nabídku nebo pozvání a budu rád, protože už jsem tady, říkám, byl jsem tady přijedl rokama a určitě uvidím tady plno známých, přijdu rád a vůbec potřebuji přijít, protože tam uvidíme se zase třeba ze starostou, uvidíme, co s tím hokejem se bude dít, nebude se dít. Tak my se na tebe moc těším. Já ti děkuji za dnešní návštěvu. Dnes byl mým hostem Martin Procházka, profesionální hokejista, tanečník a také možná budoucí manažer Kralupského hokeje. Děkujeme za pozornost a těšíme se příště na viděnou.